rychlý. Ty vole, ale. To bude rychlý. Vole. Vojto, Mikino. Matejáši, dělej, utíkaj ti. Zabe. To už ti utíkaj, přidej. To bylo co? Prase. Zase. Ani podlečku, jo? A to jsem vyhrál, ne? No. Tři. Nevyhráváš, bo? On to je prase, řekl jsem zase. Yes! Dávne, vzdíráváme. To nevím, to má dělat zase, víš? To bylo dobře plný. To bylo mimo skru. Dobře. Máme výsledky, Jondro. Kasák! To to byla. O druhý, Milan. Teď můj se dělej, ale... No? Jak je to? Kolik to je dneska? Že? Kolik to je? 7-4 pro 2. 7-4 pro 2. A já mám už podání, kolik. Ale tam ale. A jo.